Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme Simt po velkým updateu, máme tady nový trolejbus Škoda 32 TR ve třech verzích, Jihlava, Opava a Pardubice. My tady máme právě tu opavskou verzi, za mě tenhle repaint je asi nejbližší k dopravnímu podniku města Brna, takže proto jsem ho aj vzal. Pak se mně ještě líbí moc ten pardubický repaint, ale ten jihlavský se mně teda upřímně moc nelíbí, ale to je samozřejmě na člověku. Jak takhle to teda vypadá, máme všude kvalitní textury, model je fakt jako pěkně udělaný a dneska si zajedeme linku 16, tady jsme oblíbené konečné Zborov, která vypadá fakt pěkně, ta konečná je tady úplně krásně udělaná. A zajedeme si do nové oblasti, nebo do přepracované oblasti, a to je oblast hlavního nádraží, kde konečně máme tady nastavenou alternativní trasu linky 16, to znamená, že můžeme jet ze Zborova na hlavní nádraží a tam teda skončíme. Takže moc se na to těším, ještě jsem trolejbusem na hlavním nádraží nebyl v tomhle updateu, ale zkoušel jsem si linku 3, Šalinovou, novou linku 3, a takže jsem to na hlavní nádraží už viděl a prostě moc se těším, až tam zajedu s tímhle novým trolejbusem. Tak jo, takže můžeme jít na to. Tak, kabina trolejbusu vypadá takto, můžeme tady otevírat okno, předpokládám, že můžeme otevírat dveře. Moc se mě to tady líbí, zase prostě kvalitní textury, kvalitní modely, prostě všeho, fakt se mě to tady hodně líbí, dali si s tím hodně, hodně práce. A má to různý nový zvuky, tam mě teda trošku něco vadí, tam k tomu se dostanem. Takže si můžeme zapnout trolejbus, protože za minutku máme odjezd. Tak on nám to začne ještě pípat. Ale už to můžeme dát asi do té druhé polohy. Tak, dáme si směr, ještě nemůžem dát. Tak, směr rovně, odbrzdíme. Zapínat světla nemusíme, máme denní svícení. Tak, zapnu aj topení, máme tady 11 stupňů. Můžeme teda vyjet na linku. Už nám tady stojí, máme za chviličku odjezd. Bohužel budeme mít maličko zpoždění, protože vám chci ještě něco ukázat. Tak. Zborov. Chtěl bych vám ukázat, já tady mám aplikaci Stream Deck v telefonu. A tam si můžete nastavit tady různý klávesy normálně z klávesnice a ovládat tím něco na počítači. Takže já jsem si tady nastavil poptávku, přední dveře, zadní dveře a výhybky. Takže teďka prostě telefon mám tady krásně položený, opřený o ten stojan na mikrofon. Tady vám jenom přepnu kameru. A prostě ovládám všechno na telefonu, dveře a tak dále, takže úplně super. Tak, máme 3/4 minuty zpoždění. To ale vůbec nevadí. Třeba to někde doženem. A nebo tak, jak se znám, tak budeme mít ještě větší zpoždění. Zastávka Zborov, staré nádraží, zastávka na znamení, přepravní kontrola, vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Jako Zborov se mě tady fakt hodně líbí, takže a prostě ze Zborova jet na nový hlavní nádraží, to je prostě úplně úžasný. A vypadá fakt pěkně to hlavní nádraží. A je úplně k nerozeznání, fakt je to úplně, úplně jiná oblast teďka. Tak, bohužel nám tady někdo stojí, mohli jsme to zpoždění maličko dohnat. Zborov, staré nádraží. Asi si říkáte, co to tady furt tak jako syčí. To je nový zvuk vzduchových brzd, který má tady tenhle trolejbus. Příští zastávka Mladějovská. K tomu zastávka bohužel, to se mě tady moc nelíbí,
protože teda bohužel já tím, že mám volant, tak při každém pohybu, jenom trošičku, při každém lehčím pohybu prostě pedálu, ať s tím prostě pohnu jenom o milimetřík s tím pedálem, což samozřejmě, když brzdíte, tak tu brzdnou sílu nebo prostě tu brzdu furt upravujete. To není tak, že bych prostě zamáčkl brzdu v jedné poloze a takhle dobrzdil. Jo, a je to tady hrozně citlivý ten zvuk právě na ty brzdy, jo. Takže já teďka uvidíte, jak budu brzdit tam do nějaké zastávky. Tak je to prostě strašně takový otravný, jo. Furt prostě se ten zvuk vlastně opakuje. Nebo teďka k té křižovatce, jo, tak teďka začnu brzdit. A kdykoliv upravím jenom maličko prostě pedál brzdy, tak to furt takhle syčí. Já nevím, jestli to takhle je i v reálu, ale podle mě je to tady trošku přecitlivělý, jako jo. Tak, naštěstí tady nikdo nestojí a nikdo nechce vystupovat, takže to můžeme projet zastávku na znamení. Příští zastávka na cvičišti. Zastávka na znamení. Tak ještě si ten trolejbus ukážeme zvenku. Při jízdě. Takhle to vypadá. A my tady máme zastávku. Máme tady docela dost lidí. Na cvičišti. Jinak, co jsem si taky všiml, tak... oranžová nám tam padla, co už. Tak... mám chvilku to topení. Tak tady ten trolejbus... jakoby hůř brzdí, ale je to lepší. Je to ve finále lepší, protože... aspoň to není tak, že s tím trolejbusem už zastavím na metru, tak jak třeba s tím Solarisem, jo. Tam to bylo takový, řekněme, nereálný. Ale prostě tady fakt jako příští zastávka, nákupní zóna. Šlápnu trošku víc na brzdu a je to prostě hned jako znát, že to míň brzdí. Předtím jsem v tom Solarisu zmáčkl víc brzdu, ale prostě jsem byl za chvilku na místě, jsem prostě stál, jo. V nějakých krizovkách to samozřejmě bylo dobrý, ale tady se mě to fakt jako daleko víc líbí, no. Člověk si to musí aspoň tak jako dopředu trošku víc promyslet, než začne brzdit, jo. Teďka mám prostě tady skoro plnou brzdu a brzdí to fakt jako pomalu. Ale nevadí to, je to prostě, takhle se to má chovat. Aspoň za mě teda. Tak, tady nákupní zóna. Nákupní zóna. Zatím máme 16 stupňů, takže nebudeme prostě zapínat topení zbytečně. Příští zastávka Zborovská. Doufám, že si budu jakž takž pamatovat tu trasu, protože... možná si občas na nějaké křižovatce zapnu navigaci, ale... ale jel jsem to jenom párkrát. Tak, tady si musím přehodit výhybku. Jo, krásně jsem si ji přehodil na telefonu. Nemusel jsem šát nikam na klávesnicu, jako fakt se mě to líbí teda. Jako to hodně doporučuju. Jinak ta Stream Deck aplikace také placená, stojí 80 Kč měsíčně. Já pak jako plánuju si koupit normální klasický Stream Deck. On stojí nějakých 2500, tak si to potom plánuju koupit. Tak, teď já jenom počkám, tady před tím nákladákem to stihnu. Takhle si nadjet hezky. Takže na tom Stream Decku klasickým já potom plánuju samozřejmě taky ovládat právě ten trolejbus. A celkově... Zborovská. Já si tam zapínám natáčení, nebo si tam třeba screenshotuju. Stávka
městské lázně. Tady pokud se nemýlím, máme linku 2. Jo, a jak už vidíte, tak právě na lince 2 už můžete v klidu vzít, na linku 2 můžete v klidu vzít právě, jo, špatně jsem přehodil, tak můžete vzít i jednosměrný vozy už konečně. Protože už tam není teda ta úvrať, ale je tam prostě klasická smyčka na hlavním nádraží. Takže prostě můžeme tam vzít už té trojky na linku 2 a tak dále, je to fakt jako dobrý. Fakt jako úplně super. Update úplně luxusní. Tak tady zpomalím přes ty výhybky. Městské lázně. A nastupuje dost lidí teda. Mám nějakou minutku zpoždění. Příští zastávka u Lišky. Jak tohle video už natáčím po druhé, takže nevím, jestli jsem to už říkal, ale teď se mě to nějak plete. Ale každopádně pořád se můžete zapojit do mojí soutěže. Končí za 4 dny. Vyhlášení bude za 4 dny a je to soutěž vlastně o Simt. Takže jestli jste neviděli moje poslední video, nebo předešlý video, tak se na něho rozhodně podívejte. Je tam soutěž o dárkový poukaz na zlatou verzi Simt. Dohromady hrajeme o 3 kusy. Takže 3 z vás prostě vyhrajou, kdo splní tam podmínky. Důležitý hlavně, nemusíte tam ani dávat ten Instagram na to, abych vás prostě kontaktoval, ale to se potom nějak zkontaktujeme případně jinak, ale důležitý je tam dát prostě hashtag chci Simt, to je hodně důležitý, protože podle toho já budu vybírat, podle toho prostě pojede ten random YouTube comment picker, jo, to bere právě ten hashtag chci Simt, to je klíčový. Klíčová fráze pro to, abyste se zapojili do soutěže. Tak. Mám tady. Zastávka, autobusové nádraží, Spolková. Mám tady 13 stupňů, takže zapnu to pení zase na chvilku. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka tak, Marie Sklodovské. Ten tam na nás blikl, takže mu taky zablikám. Oh. No, tak teda. Sice moc nevidím na ten semafor, ale zelenou tam uvidím. Možná takhle, jo, takhle tam hezky vidím, super. Jo, takže update je fakt pěkný. Update je hodně pěkný. Jsou tady velký novinky, tyjo, jestli to není náhodou jako největší update v dějinách Simtu, no. Já teda je pravda, že Simt hraju jako krátce. Ale začal jsem ho hrát prostě v nejlepší dobu, jo, protože začal jsem hrát Simt a za pár měsíců vyjde prostě takový velký update, kde se dočkám novýho trolejbusu, nové linky. Jak ta linka číslo 3 je mně hodně blízká, protože její konečná, což je myslím Červený vrch, doufám, že to říkám správně. Tak to je vlastně kopie Modřic, jo, v Brně. Máte taky Modřice jako konečnou. Tak a teď myslím jedu doleva. Jo, teďka se tady pozastavím, dobrý, mám to přehozený dobře. Já si dám blinker doleva. Paráda. Tak tady si dám doleva, doufám, že to tak je. Jo. Myslel jsem si to.
Takže to je úplně prostě kopie modřic. A je to úplně skvělý. A i vlastně ta rovinka mezi tou čtyřproudovou rychlostní silnicí je tam prostě úplně skopírovaná podle reálu. A já to tam fakt jako poznávám, jo. Nebo třeba i zábradlí různý prostě tam. To je prostě jak co úplný modřice. A ta konečná té linky 3, no tak to je úplně. To je úplná kopie. Zastávka náměstí Osvobození. Takže jako fakt jsem za tu linku hodně šťastný, no, protože já jsem vlastně v Modřicích vyrůstal. Tak a máme přehoznou červenou, si ho potřebujeme přehodit takhle. Tak, modrou tady je docela jedno, kde ji máme přehozenou, ale lepší to je doleva, protože ta pravá trolej je prostě na to, když je tady nějaký trolejbus odstavený. Jo, ale jinak je to prostě jedno. Tak, tady opatrně přes to křížení s tou šalinou a můžeme jet. Tak, tady zastávka náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození. Jak přijde mně, že se to maličko tak jakoby hryže. Že tady není, nebo ne hryže, ale že nemám tolik FPS, jak to jsem mýval při minulé verzi. Ale upřímně nevím, jestli to není jenom tady s tímhle trolejbusem, že ten trolejbus je třeba fakt náročnější. Ale já pociťuju trošku míň FPS. Obchodní. A tak je pravda, že já to aj natáčím, jo, takže... Jako není to nic hroznýho, ale jako míň FPS tady rozhodně je. Tak, červenou si hodíme rovně. Pojedeme vlastně přes vánoční trhy zase. Na tom Karlově náměstí. Obchodní. Tak šup šup. Už máme 2 minuty. A tam ještě někdo nastupuje. Ještě tam nějaká baba dobíhala. Příští zastávka Karlovo náměstí. Tak a vzhůru na Karlovo náměstí. A už se nám blíží pomalu konec. Že vlastně máme jenom, už jenom 2 zastávky a jsme na Hlavasu. Tak červenou máme kam, potřebujeme ju doprava. Máme ju doprava, takže v pohoda. Karlovo náměstí. No, tady nám právě začínají vánoční trhy. Nebo začínají. Myslím jako, že přijíždíme na vánoční trhy. Protože už jsou tady samozřejmě od začátku prosince. Příští zastávka u viaduktu. Takže tady krásně vánoční trhy. Tak... Modrou si přehodím doprava. Vypadá to, že tam máme pohodu. A tady... No dobrý. Tady je to takový horší s tím vytáčením tady doprava. Protože zase si nemůžu najet úplně moc jako rovně. Protože bych vytrolejil. Vytrolejil. Doufám, že se to takhle říká. Vytrolejil. Asi jo. Tak, můžu zavřít.
No a příští zastávka je Hlavní nádraží. Příští zastávka Hlavní nádraží. Konečná zastávka. Takže se kochejte, protože máme tady nový Hlavní nádraží. Já si zapnu teda navigaci, protože přesně nevím, my ho ti zastavujeme na zastávce číslo 8. A upřímně nevím, kde ta zastávka je. Jo, to jako říkám na rovinu. Jinak měla by tady fungovat i preference MHD, co se týče semaforu. Jo, to by tady normálně mělo všechno udělat. Tam vidíme jinak šalinu na lince 3. A nebo taky na lince 1 teď. Ne, jednička vlastně nejezdí přes Hlavas, blbost. Pardon. Takže tam byla linka 3, která je, pokračuje tam právě k tomu červenému vrchu. Doufám, že to je červený vrch, já nechci tady říkat nějaké blbosti. Takže úplně úžasný. No a ta preference, tak bylo teda v nějakým příspěvku napsaný, že by měla fungovat na vybraných křižovatkách preference MHD. Jinak tady ty auta teda furt nedávají přednost protijedoucím, když odbočují doleva, ale tak nevadí. Tak a už se vlastně neprojíždí Hlavní nádraží rovně, některýma trolejbusovýma linkama, vždycky už ty trolejbusy jedou tady. A jenom já musím teda zjistit, já potřebuju doprava oranžovou, mám to dobře. Tak. Mám to dobře přehozený. A červenou si teďka dám doprava, protože tady mám konečnou. Ale ono to asi stejně zase bylo úplně jedno. Jo, jak vidím, tak jo. Tak, tady až takhle vzadu mám. A teď jsem na úsekáču. Jo, tak to jsem prostě přesně pokazil. Ale on ten trolejbus má baterky, takže já si Shift a T si stáhnu sběrače a Alt Q si zapnu baterky a jsme zase v pohodě. Tak, můžete a pustit ven? Hlavní nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. A tím pádem jsme na konečné. Podíváme se ještě takhle zvenku. No takže prostě je budu muset pouštět dřív, protože tady je, asi on to bere celý jako zastávka, takže bych je prostě pustil dřív a pak předpokládám, že se takhle otočím a mám zase nástupní zastávku tam někde u té šaliny, jak tam stojí. Takže tohle je nový Hlavní nádraží. Tady vlastně vzadu je nová smyčka pro linky 2 a linku 3. Ta vypadá hodně pěkně. A vlastně tam doleva potom jede linka 3 a dolů do tunelu klasicky už pokračuje linka 2, tak jak předtím. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak zanechte like, pokud byste samozřejmě chtěli další videa ze Simtu, tak to napište do komentářů a v dalším videu si představíme novou linku 3 a pojedeme tady z Hlavního nádraží na Červený vrch. Tak jo, takže doufám, že se vám tohle video líbilo a já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.